doputovat naše Česká módní návrhářka Marie Kops dokázala spojit svět módy s tématikou lidských práv v Číně. Upozorňuje na nedostatek lidských práv a svobody médií, které čínský režim zaručil v roce 2001, kdy bylo Pekingu přiděleno pořadatelství olympijských her. Za tu dobu 8 let se žádný ze slibů nenaplnil. Naopak některé vlastně situace, například Falun Gongu a cenzury, se ještě zhoršila. Takže já se domnívám, že tak jako to čínský komunistický režim, nebo obecně komunistický režim má vlastně takovou tu podvodnost a tu lest, takže to je vlastně to, co Čína udělala i vlastně s olympijskými hrami v Pekingu. Nespokojenost se situací lidských práv v Číně přivedla paní Kops a další aktivisty k myšlence vyznamenat komunistickou stranu Číny v oblastech, ve kterých drží světové prvenství. Je to trest smrti, cenzura novin a internetu, represe Tibetu, pronásledování lidí praktikujících meditační praxi Falun Gong a nelegální odebírání jejich orgánů a také potlačování politické a náboženské svobody. Jednu z medailí přišla předat i poslankyně Kateřina Žak. Čínský režim je brutální a je také cynický. A myslím si, že právě v kombinaci s tou olympiádou se to ukazuje. Zlaté medaile budou poslány představitelům komunistické strany Číny poštou.